Tak, vážení přátelé, dobrý večer. Chtěl bych vám říct pár věcí k demonstracím, které proběhnou v rámci plánu Česká republika na prvním místě, a pár věcí k naší vládě. Takže první a ještě jedna věc. Potřebuji vám říct, jaký je datum. Dneska je, to mě, 2.12. Dneska je 2.12. večer. To mě poprosil jeden kamarád, který stahuje všechny videa, která dělám, a potom je znova uploaduje na Facebook a na další platformy. A dělá to chytře, protože když sdílíte moje videa, tak je to super, protože vidím, kolik je tam sdílení, a děkuju vám za to. Včerejší video, co jsem udělal, to tmavý, jsem viděl ráno, že má skoro 500 sdílení, tak jsem byl rád, protože mám ban na Facebooku, že nezobrazuje moje videa, takže jestli i přesto dokážete udělat 500 sdílení, tak to je prostě neuvěřitelná síla proti té cenzuře, takže za to vám moc díky. A jak říká můj kamarád Tomáš, ještě chytřejší je stáhnout to video a uploadovat ho, protože potom to ty algoritmy Facebooku nepoznají, že to je hodně sdílený, a nedávají tomu ty bany a prostě nesnaží se to tak omezit. A pořád to má velkou dostupnost, protože u něj to má dostupnost, u vás to má dostupnost a všude jinde to má dostupnost. A když mám ban a vy to video sdílíte, tak ono se nebude zobrazovat, protože mám ban, to znamená, ten algoritmus bude potlačovat to video, aby se vašim přátelům nezdílelo. Ale když ho stáhnete a uploadujete ho, tak se bude vašim přátelům sdílet úplně stejně, jako kdybych ban neměl. Takže prosím o, jestli si uděláte čas, někteří z vás, o stažení a o nasdílení formou nahrání jako nového videa. To je chytrá forma. A proto taky budu všechny videa dávat na kanál Náštup, který udělám dneska, až dodělám tohle živý vysílání. S Honzou, s majitelem Náštubu, jsme domluvení, je to kamarád, který nám pomáhá se všema demonstracema, a odsud se dá dobře video jednoduše stáhnout, aby se dalo uploadovat. Jinak samozřejmě se dá stáhnout i různýma jinýma fíglema, aplikacema, ale ten Náštub bude nejjednodušší, takže udělám na Náštub účet a budete moct stahovat videa tam. Tak, jedna důležitá věc. Druhá důležitá věc. Demonstrace, přátelé, mají cenu. Demonstrace jsou místo, kde se my setkáváme, a tím, že se tam setkáme na jednom místě, tak ukážeme na jednom místě naši sílu a ukážeme těm lidem, kteří sedí doma na gaučích a kteří ještě spinkají. A my tím, že se potkáme na jednom místě a ukážeme jim, kolik nás je, tak oni si řeknou, hele, tam je hodně lidí, co kdybych tam šel taky. Mně se taky nelíbí, co dělá naše vláda, nelíbí se mi, že nás táhne do války, a nelíbí se mi, že nás chce ožebračit. Tak možná půjdu taky. Proto děláme demonstrace. To je tím skutečným důvodem demonstrací. Abychom nazbírali hodně lidí do ulic, a to, co potřebujeme, to, co říkám půl roku v podstatě, ten náš první krátkodobý plán je na 7% obyvatelstva. V okamžiku, kdy budeme mít 7% obyvatelstva v ulicích, tak je zbývajících 23% do těch 30%, které jsou totálně na naší straně, ty se zvednou a půjdou. A to je to, co potřebujeme. Pak se věci dají do pořádku nebo do pohybu. Takže první, co potřebujeme, přátelé, je 7% lidí v ulicích. Takže na tom je potřeba, abychom pracovali my společně, kteří chceme ty věci změnit. Takže, přátelé, demonstrace v lednu se přesouvá. Už nebude 14., ale bude 21. a bude od 1 hodiny. A teď vám řeknu proč. 14. jsou prezidentské volby. A kdybychom dělali tu demonstraci 14., tak nejenom, že bychom zasáhli do těch prezidentských voleb, to mi až zas tak nevadilo. Ale jak jsem se dozvěděl od Libora Vondráčka, když jsem s ním komunikoval na to téma, jestli přijde na demonstraci na pódium, tak on mi řekl, že vlastně 14. mají 1200 lidí v volebních komisích. A to je strašná spousta lidí. A to jsou svobodní. A určitě tam budou i lidi, kteří jsou tam z jiných politických stran. A lidi, kteří chodí ke komisím, tak to jsou lidi, kteří aktivně sledují českou politiku a kteří proto něco dělají. A těchto lidí si samozřejmě vážím a chci, aby tyhle lidi měli možnost přijít na demonstraci na Václavský náměstí. Takže z tohohle důvodu měním ten datum z 14. na 21. Takže potkáme se, přátelé, 21. na Václaváku, a potkáme se už v 1 hodinu. Protože je zima, dřív se stmívá, takže abyste se všichni stihli domů pěkně vrátit a v pohodě, a aby jsme tam netvrdli ještě za tmy moc dlouho, tak v podstatě proto se mění ten čas. Takže demonstrace na Václaváku, příští velká demonstrace na Václaváku, a strašně bych si přál, aby tam bylo 250 tisíc lidí. Vím, že jsme schopni to udělat, je to jenom jedna věc. Místo jednoho člověka přijdou dva. To znamená, když každý člověk, který přijde,
který chodí už dneska pravidelně na Václavák, vezme ještě jednoho člověka sebou, nebo jednoho a půl, když vezme jednoho a půl, když místo jednoho člověka přijdou dva a půl lidi, tak když každý člověk vezme jednoho z jedné strany a půlku z druhé strany a přijdou na Václavák, tak prostě máme 4 miliony lidí. A to je možný, to je naprosto možný, každý z vás může přivést přece jednoho a půl člověka, to přece není žádný problém. Takže přátelé, samozřejmě to myslím, a až zase budou novináři říkat, ten Vrábel, on je prostě tak hloupý, jak může něco takového říct, tak samozřejmě to myslím v průměru, přátelé novináři. Jinak, jak se vám líbilo to o těch stíhačkách? Podle mýho názoru to byl naprosto úspěšný zásah. Samozřejmě, že zase země mainstream dělá idiota, že nevím, že nemáme jaderní zbraně a tak dál, ale konečně se o tom mluví a za to jsem opravdu rád, že se konečně začalo mluvit o tom, že Česká republika chce nakupovat letadla, která jsou nosiči jaderných zbraní. Což samozřejmě z nás dělá potenciálně okamžitě cíl pro Ruskou federaci. Proto jsem o tom mluvil a proto jsem ty věci tak akcentoval, aby se to dostalo do té veřejné diskuze, aby se o tom veřejně diskutovalo, aby veřejnost zakázala české vládě nakoupit tyhle stíhačky. Takže mluvte o tom dál, to, že média udělala, vím, že se dívají novináři pokaždé, takže to, že ty rádoby novináři udělali z Ládi Vrábela idiota, to mi zase tak nevadí, jestli se podaří zastavit nákup těch stíhaček, tak to za to stojí. A přátelé, jednu věc vám k tomu řeknu ještě důležitou. Proč? Podívejte se, víte, kdy přišla ruská armáda na Ukrajinu? Víte, 24. února. A víte, jak dlouho to bylo potom, co oznámil prezident Zelenský, že odstoupí od bukurešťského memoranda? Víte, myslím si, že to byly 2 nebo 3 dny, tak něco, nepamatuju si to přesně, ale byla to velmi krátká doba. A víte, co je bukurešťské memorandum? Prezident Zelenský v podstatě řekl, že zruší ten slib, že Ukrajina nebude mít atomové zbraně a tohleto byl ten spouštěč k příchodu ruských vojsk na Ukrajinu. Neříkám, že to byla jediná věc, to vůbec ne. Ta politická situace byla celou dobu složitá, vysvětloval jsem to už 24. února večer, že ta situace je komplikovaná na Ukrajině a že v podstatě nezačal válečný konflikt 24. února, ale začal mnohem dřív, minimálně v roce 2014, když tam za pomoci Spojených států byl provedený Majdan, kdy pan prezident Viktor Janukovič musel opustit zemi, ale znáte ten příběh. Ale to, na co chci poukázat, je, že pro Ruskou federaci bylo velmi, velmi stěžejní, že prezident prezident Zelenský, že tenhle ten diktátor ukrajinský, protože on zakázal, že ostatní politické strany, zakázal média, ty musí říkat jenom jednu pravdu, že ta je kontrolovaná. Takže tenhle ten diktátor v podstatě si vymyslel, že jen tak prohlásí, že Ukrajina vystoupí z těch dohod o tom, že Ukrajina nebude mít atomové zbraně. A tohleto bylo podle mýho názoru velkým argumentem pro Ruskou federaci, aby šla a aby prostě řekla dost, tohle je moc. A přátelé, obávám se, že to, aby si Česká republika pořídila stíhačky, které mají nést jaderné zbraně, že to by mohlo být dost pro Ruskou federaci v případě České republiky. Takže jsem velice rád, že se otevřela diskuze veřejná na tohleto téma. A mluvte o tom, a nemluvte o tom, že Vrábel je idiot, že Vrábel prostě dělá, vysvětluje, jak lítají stíhačky a která kde koho, jak na koho střílí a že Vrábel je idiot, že nemáme jaderné zbraně. Ne, mluvte o tom, že bychom neměli nakoupit žádné stíhačky, které můžou nést jaderné zbraně, protože to by mohlo být opravdu pro Ruskou federaci signálem, že Česká republika jde směrem k jaderným zbraním. A samozřejmě my jsme součástí NATO a nemyslíme si, že pro NATO by byl nějakým obrovským velkým problémem nám ty stíhačky dodat v nějakém urychleném režimu a dodat k tomu i ty jaderné hlavice, pakliže by bylo potřeba, aby NATO poslalo stíhačky na Ruskou federaci s jadernýma hlavicema. Vydržte vteřinku, jenom si zavřu balkon. Tak, už tady začínalo být krapet zima. Takže to je to, co si vymyslel pan Zelenský. A teď vám řeknu asi jednu z těch nejdůležitějších zpráv nebo jednu z těch nejdůležitějších mých myšlenek posledních dní. A začnu přesně tam, co udělal pan prezident Zelenský. Tak ten vlastně jakoby si vymyslel, že Ukrajina bude odstupovat od bukurešťského memoranda. Tohle to normálně vážně oznámil, to je poměrně vážná věc.
A podívejte se, jakým způsobem se to podepsalo na bezpečnosti celého světa. Ale proč to říkám? Chci říct, že on v podstatě si usurpoval vládu nad celou Ukrajinou stejným způsobem, nebo ne stejným, ale velmi podobným způsobem přemýšlí, jako Zelenina přemýšlí Fiala. A náš pan premiér Fiala, ten vlastně dělá podobnou věc. On si taky vymyslel, že si usurpuje vládu nad Českou republikou. My tady máme parlamentní demokracii. Ta parlamentní demokracie říká, že my občané jsme zdrojem veškeré politické moci, to je podle ústavy, a uskutečňujeme tu moc skrze parlamentní demokracii. A to znamená, že my v té ústavě máme popsáno, jakým způsobem uplatňujeme svoji moc. To znamená, ještě jednou, zdrojem veškeré moci je lid a ten ji uplatňuje skrze parlamentní demokracii. To znamená, my jdeme k volbám a volíme parlament. A ten parlament, v zásadě volíme parlament, ten parlament je potom tím nejdůležitějším politickým orgánem v zemi. Ten v podstatě řídí Českou republiku. A proto, aby celý parlament se nemusel scházet vždycky a ovšem hlasovat, tak vytvoří vládu, která má omezenou moc, má omezené prostředky k tomu, aby vládla, musí ty věci projednávat s parlamentem. Pak tu máme, že jo, víte o tom, že máme dvoukomorový parlament, máme poslaneckou sněmovnu a senát, to znamená, poslanci musí něco schválit, pak to jde do senátu, když to v senátu neschválí, jde to zpátky do poslanecké sněmovny, ta to může schválit a tak dál. Ale tím hlavním orgánem je parlament. A vláda je prostě takovou jakoby partou vyslanou, aby parlament reprezentovala v určitých věcech. Nemůže ve všem. Prostě většinu věcí musí pořád hlasovat parlament. Všechny zákony musí přijímat parlament. Všechna důležitá rozhodnutí musí přijímat parlament. Musí být odsouhlasená senátem, podepsaná prezidentem. Prostě je to určitý legislativní proces, aby jsme něco mohli udělat. Vláda má v podstatě velice omezené možnosti, jak něco udělat bez toho, aniž by parlament o tom rozhodl. A když se jedná o nějakou důležitou věc, jako zákon, který změní, jo, my tady máme vlastně nějakou legislativu, nějaký zákony a toho se držíme, v tom jedeme, Česká republika v tom jede. A pakliže by se mělo něco zásadního měnit, tak se musí přijmout nový zákon, ten musí projít parlamentem, to znamená poslaneckou sněmovnou, senátem a musí to podepsat prezident. To znamená, jakákoliv vážná změna v České republice, tak musí proběhnout to skrze tu parlamentní demokracii, musí projít parlamentem. A není možný, aby ty vážné změny prošly mimo parlament. A parlament hlasuje o zákonech nebo o takových věcech, jako je třeba vyhlášení válečného stavu nebo válečného nebezpečí, prostě na vyhlášení těchto stavů, které by byly spojeny s válkou, o tom, kdyby měla i Česká republika do války, nebo by se měla podílet na nějaké válce, nebo by měla posílat někam nějaké armády, vojáky a tak dále. Tohle to všechno patří do pravomocí parlamentu. A parlament v případě, že bychom my se účastnili války, tak parlament podle naší legislativy by musel zasednout poslanecká sněmovna, tam by musel se přijít nějaký návrh na to, že Česká republika se bude účastnit nějaké války, poslanci by to museli odmávat většinou, pak by to šlo do senátu, jo, možná by to mohli v nějakém zrychleném řízení, když by se jednalo takovouhle věc, ale musel by o tom rozhodovat parlament. Parlament by musel rozhodnout o tom, že Česká republika půjde do války. Vyhlásil by nějaký stav válečného nebezpečí anebo válečný stav. To jsou dva zákonné stavy, které může ten parlament vyhlásit. Nejdřív jeden, pak asi druhý. A tohle je ten způsob, jakým se vyhlašuje nebo jakým způsobem Česká republika jde do války. Protože jít do války jako Česká republika je naprosto vážná věc. Je to ta největší věc, která se může zemi přihodit. Nejvážnější. Že jde do války. Žádná větší tragédie obvykle nebývá než válka. To znamená, proto ta parlamentní demokracie myslí na to, že aby šla Česká republika do války, tak to musí proběhnout skrze parlament. Rozumíme? Kapito. Jediný, kdo to tak všichni tomu rozumí, jediný, kdo to nepochopil, je premiér Fiala, ministryně obrany Černochová, ministr vnitra Rakušan a další ministři české vlády. Jinak to každý chápe, ono to není zase tak složitý na pochopení. Prostě jít do války je opravdu ta nejzásadnější věc pro republiku, pro zemi, pro stát. Proto všechny ty demokratické mechanismy počítají s tím, že kdyby měl jít stát do války, tak protože nejsme diktatura, ale parlamentní demokracie, tak o tom musí rozhodovat parlament. Jasný jako facka. A co se stalo v České republice? Podobná věc, jako říkám, jako na Ukrajině. Prostě tady se diktátor Fiala rozhodl, že sám, on sám prostě řekne, že jsme ve válce.
Vůbec to nebude konzultovat ani s vládou, ani s někým jiným, nebo možná to konzultovali s vládou nějak interně. Možná to skonzultoval v Pentagonu, nebo v Bruselu, to předpokládám, že tam to skonzultoval. Ale to je tak všude, kde to skonzultoval. Ale rozhodně neudělal to, že by šel do parlamentu a řekl, hele, parlament, my jsme tady demokracie, my jsme tady parlamentní demokracie, vy jste hlavní orgán politický v České republice, vy máte mít tu zákonodárnou a veškerou moc v zemi, tak prosím vás pěkně, my bychom chtěli jít do války, můžete to tady dát jako návrh na hlasování, můžete nám to odmávat, poslat to do Senátu, ten by nám to taky schválil, poslat to prezidentovi, jak to prezident podepíše, a že bychom vyhlásili nejdřív ten stav válečního ohrožení, potom bychom vyhlásili válečný stav a šli bychom do války. Ale to premiér Fiala neudělal. Premiér Fiala prostě řekl, my jsme ve válce, sláva Ukrajině. To je celý. To je přesně to, co udělal v únoru. Řekl, o bratři, my spolu máme historický, my spolu máme nějakou společnou historii, my vás prostě respektujeme, respektujeme váš spravedlivý boj, my budeme bojovat s váma, jsme ve válce, sláva Ukrajině. To je to, co řekl premiér Fiala. A tím Českou republiku poslal do války. A my už jsme ve válce. I když prostě jako se tady hádáme půl roku o tom, že nejsme ve válce, tak jsme ve válce. On, ten pan premiér Fiala, má pravdu. A jak to je, že jsme ve válce? No za prvé, říká to předseda naší vlády, to znamená politicky, je to, není nikdo, víš, kdo by to asi mohl říct, jedině prezident snad, ten nevím, jestli to říká, ale předseda vlády má tu výkonnou funkci, v podstatě politickou, jakoby nejvyšší, prezident akorát nás zastupuje navenek, ale premiér taky. Tak předseda naší vlády prostě tvrdí, že ve válce jsme, to znamená politicky ve válce jsme, minimálně pro Ruskou federaci to tak musí vypadat, že ve válce jsme, protože Ruská federace ani podle mezinárodního práva nemá povinnost, aby přezkoumávala, co jsou naše legislativní procesy v naší zemi. Pro ní to, že předseda vlády tvrdí, že jsme ve válce, je naprosto dostačující k tomu, aby prostě na nás poslala rakety, protože prostě předseda naší vlády řekl, že jsme ve válce. Rozumíte? Pro hlediska mezinárodního práva, aspoň tak, jak to popisuje doktor Vacek, advokát, tak ten to říká jasně, že pro Ruskou federaci my vůbec nemusíme projít tím legislativním procesem, tak jak je určený naším právním řádem, protože to Ruskou federaci nezajímá. Pro ní prostě je dostatečný to, že předseda vlády řekne, že jsme ve válce s Ruskou federací. Takže tímhle způsobem prostě premiér Fiala nás do té války dostal. Druhým důkazem o tom, že jsme ve válce, je, že jsme poslali snad desítky miliard korun, což jsou opravdu nemalé prostředky pro Českou republiku, ve zbraních do války. To znamená, my se účastníme velmi aktivně celou naší republikou, naším rozpočtem téhle války. To znamená, z tohohle pohledu taky ve válce jsme. Posíláme vojáky do té války, protože prezident udělal nějakou výjimku, takže naši lidé smí, a myslím, že několik z nich odešlo, bojovat na frontu do války, takže tam posíláme lidi. Co ještě, jak ještě válčíme? No myslím si, že to už je dost. Jo, a teď jsme ještě, tak ještě pan Fiala s panem Zelenským uzavřeli dohodu, myslím, že to byla paní Černochová taky, že udělají společný koncern česko-ukrajinský nebo ukrajinsko-český na výrobu zbraní. To znamená, budeme si vyrábět společně s Ukrajinou zbraně, společně s Ukrajinou dodáváme zbraně na frontu, vojáky, a náš premiér tvrdí, že jsme ve válce. Naše média dělají válečnou propagandu, absolutně válečnou propagandu. Je zákaz mluvit o tom, co dělá druhá strana. Vyhrožuje naše vláda našim občanům, že když o tom budou mluvit nebo to jenom podporovat, že půjdou do vězení. To znamená, z mého pohledu opravdu ve válce jsme. Není to taková válka, že by se válčilo na našem území, ale náš stát je v té válce. Ta válka se odehrává na Ukrajině a my jsme aktivní součástí té války. A jak se to stalo, že jsme v té válce? Odhlasoval to parlament? Odhlasoval parlament, že máme stav válečního ohrožení. Odhlasoval parlament, že máme stav války. Odhlasoval parlament, že půjdeme do války. Nevím o tom. Vy o tom víte, že by o tom parlament hlasoval? Víte o tom, že by bylo referendum na tohle téma, protože to je naprosto zásadní věc, která se týká každého občana. Nebo aspoň parlament a senát. Odhlasoval to aspoň parlament a senát, že půjdeme do války? Pokud vím, tak ne. Pokud vím, tak jediný, kdo si to odhlasoval, byl pan Fiala s paní Černochovou, s panem Rakušanem a s panem Lipánkem někde za zavřenýma dveřma a řekli si, hele, víš co, tak půjdeme do války, domluvíme se s Pentagonem, půjdeme do války, pošleme tam zbraně za pár desítek miliard, to bude super.
A z mého pohledu tyhle ty lidi nemají k tomu prostě tu legitimitu. Podle mě oni nemají k tomu tu pravomoc, aby to udělali. Podle mého názoru oni překročili pravomoc. Z mého pohledu prostě oni neměli právo na to, aby dělali to, co dělají. A tady bych vyzýval právníky, aby se právníci podívali, jakým způsobem se vztahuje tahle jejich činnost, která je z mého pohledu naprosto nelegitimní, s nějakým překročením pravomocí vlády, nebo dokonce jestli tam v tom trestním řádu, kdy se mluví o, tam jsou myslím, že dva, ohledně, čekajte, jak se jmenují ty paragrafy ohledně války, podněcování útočné války nebo něco takového. Myslím, že jsou tam dva paragrafy, které se zabývají tím, kdo by úmyslně vedl Českou republiku do útočné války, i příprava je trestná a tak dál. Vyzývám všechny advokáty a právníky, podívejte se tadyhle na ty, podívejte se na ty souvislosti, o kterých mluvím, podívejte se do trestního řádu, popřemýšlejte na tom, jestli premiér Fiala, paní Černochová, pan Rakušan a pan Lipánek, jestli vůbec prostě mohli udělat to, co udělali, jestli to, co udělali, není naprosto ilegální. Jestli se nedopustili protizákonného jednání, protože z mého pohledu k tomu, aby vláda rozehrála válku a vtáhla Českou republiku do války, tak by musela mít k tomu podporu parlamentu a senátu. A pokud vím, tak to úplně minimálně ne formou hlasování neměla. Pokud vím. A jestli to je útočná válka nebo to není útočná válka, no tak nad tím se můžeme taky zamyslet. Ale nad tím se zamyslete, přátelé, asi každý sám, jestli vám ta válka připadá jako útočná nebo ne. On samozřejmě, naše vláda bude tvrdit, že Ukrajina byla napadená ruskými vojáky. To znamená, že Ukrajina jedná v sebeobraně. Ruská strana bude tvrdit to, co tvrdí, že má z mezinárodního pohledu právo, pakliže se v jejím okolí objeví problém s fašismem, a bude to jedna z těch zemí, které byly poražené na straně té druhé světové války, že má právo vojensky zasáhnout, to je to, co oni tvrdí od začátku, že mají právo na tu denacifikaci. Takže to je otázka z pohledu mezinárodního práva. Myslím, že tato věc nebyla vyřešená. Je to tak, že část světa tvrdí, že Rusko je agresor, většinou politici, protože politici ty toho můžou naplácat, co chtějí, a většinou za to nejsou ani, nenesou žádnou zodpovědnost. A druhá část světa tvrdí, že Rusové prostě provádí denacifikaci, že ukrajinská vláda byla, řekněme, kompromitována, nebo dostali se do ní, do parlamentu se dostal třeba pan Bilecký, že jo, který zakládal ten prapor Azov, tak ten se stal poslancem. Prapor Azov, který byl prohlášený minimálně Američany, a myslím, že v českých médiích určitě taky, za fašistický nebo nacistický, nebo neonacistický, tak ten se stal součástí armády. Takže prostě tyhle ty problémy tam byly. A my si tady můžeme jakoby říkat o tom, jak moc je ten konflikt z jedné strany pravdivý nebo z druhé strany pravdivý, kdo má vlastně jakoby pravdu v tom konfliktu. Ale pokud vím, tak jedna strana světa tvrdí tohle, druhá strana tvrdí tohle, ale žádný nezávislý mezinárodní soud, který by byl uznávaný všemi stranami konfliktu, myslím celým světem, tak žádný takový neproběhl. To znamená, zatím jsou to jenom dohady, jestli ta válka útočná je nebo není. A co se týče toho, co dělá náš pan premiér Fiala, to, že tvrdí, že to je obrana, to jsou jeho slova, to jsou jeho politické proklamace. To není nikde prokázaný. Nikde není žádným mezinárodním tribunálem, který by byl, řekněme, uznávaný ze všech stran, aby to nebyl třeba Haagský tribunál, který je uznávaný Západem, ale ne už třeba Východem, ale aby to byl nějaký mezinárodní tribunál, na kterém se shodnou všechny strany, aby všechny strany řekly ano, tady je nezávislý soudce a ten to může rozhodnout, a ten by řekl, že šlo o agresi nebo že šlo o obranu nebo cokoliv, tak to, pokud vím, neproběhlo. To znamená, to, že premiér Fiala a naše vláda zatáhli Českou republiku do války, bez toho, aniž by k tomu měli mandát od poslanecké sněmovny a od senátu, tak z mého pohledu překročili pravomoc a neměli na to právo. Podle mě se jedná o protiprávní krok a je na vás, na právnicích a advokátech, abyste tadyhleto posoudili a abyste se tímhletím zabývali. A když ne, vy, kteří jste
kteří jste povinni tyhle ty věci dělat z té vaší takzvané pracovní povinnosti, jak to máte, nevím, jak se tomu teďkon říká právnicky, ale vy někteří prostě máte povinnost se těmi věcmi zabývat, státní zástupci, policie, že jo, jakmile se dozvíte o tom, že by mohlo být pácháno nějaké bezpráví. A myslím si, že tímhle by se měla zabývat celá státní správa, protože to je tak vážná věc, zatáhnout Českou republiku do války, že každý by měl mít povinnost se zabývat touto věcí a ne před tím zavírat oči a dívat se někam jinam, ale každý by se tím měl zabývat. Ale i když vy na to nemáte odvahu, kteří pracujete pro nás, pro lidi a jste placení námi lidmi, vy státní úředníci, státní zástupci, policisti, soudci, tak bych prosil aspoň advokáty, kteří pracují v soukromé sféře, abyste se nad tím zamysleli a dali k tomu své prohlášení. Tak se domluvte dohromady, udělejte nějaký papír, napište prostě prohlášení, že tohle to považujete za ilegální, dejte na to společně žalobu a žalujte to u soudu. Jestli to tak uvidíte. Z mého pohledu to prostě je naprosto důležitá zásadní věc. Tak další věc, co se týče naší vlády, nad kým jsem přemýšlel, když jsem dneska jel z pracovní schůzky zpátky domů, tak jsem poslouchal o elektřině. A tohle to bude asi poslední věc, pak se rozloučím, minimálně se rozloučím s diváky Raptor TV, abych nezdržoval zbytečně Raptor TV. Sending data streaming. Nevím, jestli tam streamujeme přímo na Raptor TV. Ne, nestreamujeme. Nestreamujeme? Ne. To je zajímavý, proč tam nestreamujeme? Ani nestreamujeme, jo, tak tam nestreamujeme na Raptor TV, tak to je škoda, to nevadí. Na YouTube streamujeme, tam se dívá 500 lidí, zdravím na YouTube, na mém profilu se dívá 190 lidí, OK, a streamujeme na Telegramu, nevím, nefunguje nám dobře aplikace, streamujeme jenom na třech místech, to nevadí, tak aspoň nebudeme muset končit dřív a nebudeme muset vypínat Raptor TV. OK, tak co tam, o čem jsme to mluvili? Jo, jak jsem jel domů. Přátelé, s tou elektrikou, to je prostě naprosto jednoduchá zásadní věc. Proč máme prostě takovýhle ceny za elektřinu? Ne proč, jako fakt, zamysleme se nad tím proč. Mohla vláda udělat to, aby řekla energetickému koncernu E.ON, ne E.ON, ale jak se jmenuje ten... Ne E.ON, ten náš ČES, elektrickému koncernu ČES. Mohla vláda říct ČESu, hele ČES, budeš vyrábět za 3 koruny a budeš to prostě, teda budeš vyrábět za 15 za lířu, tak jak vyrábí, ale budeš prodávat za 3 koruny, třeba firmám za 4 a lidem za 3. Mohla to vláda říct? A tohle je důležitá otázka. Mohla nebo nemohla? No samozřejmě, že mohla. Mohla. A kdyby to řekla vláda a řekla, OK, jsou zastropované ceny na 3 koruny. Co by se stalo? Zbankrotoval by ČES? Ne, proč by zbankrotoval ten ČES? Myslím, by nezbankrotoval. On i tak má miliardový zisky, tak proč by nezbankrotoval? I tak by měl 1000% rabat. Proč by měl zbankrotovat? Nezbankrotoval, prostě by měl by zisky miliardový, možná by neměl desítky a desítky miliard zisků a měl by třeba jenom miliardu zisk, ale pořád by měl zisk. Tak proč to neudělala ta vláda? Jo, rozumíte, proč to neudělala vláda? Proč prostě dotáhla Českou republiku, lidi v České republice k tomu, že si netopí a bojí se zapnout elektřinu? Když my vyrábíme elektřinu v našich elektrárnách, kterou postavili naši předkové. Proč naše vláda neřekla, hele, E.ON, chápeme, že jste nenažeraný, rozumíme tomu, že každý z vašich manažerů potřebuje mít Porsche před E.ONem, rozumíme tomu, že Amici mají 15% akcí, že potřebují vyvádět z České republiky hromadu peněz, aby jim to Češi zaplatili. My tomu rozumíme, ale my to nechceme. My to nedopustíme, protože to je česká elektrárna, kterou vyrobili Češi a Češi z toho žijou. My potřebujeme, aby Češi žili, aby prostě nebankrotovali ty lidi. My to prostě vám to nedovolíme. To by podle mě měla ta vláda udělat. Měla to udělat? Neudělala. A není žádný jediný jiný důvod k tomu, aby to neudělala, než že se rozhodla, že namísto toho, aby pracovala pro lidi, tak bude pracovat pro ty lidi, kteří vydělávají na elektřině z firmy E.ON. Takhle prostý, takhle to jednoduchý je. Takhle jednoduchý to je. Ta vláda se rozhodovala, OK, zastropujeme tohle, aby lidi měli elektřinu za normální ceny, anebo dovolíme té firmě,
těm lidem, kteří vlastní tu firmu, těch jenom 30%, nebo jim dovolíme, aby prostě vyždímali ty český občany o peníze, které oni ani nemají, aby je kompletně vyždímali, dovolíme to? A oni si řekli, jo, my to dovolíme, proč bychom to nedovolili? Jo, pochopte, to je to jediné, co se stalo. Oni to klidně mohli zastropovat u výrobce na 3 korunách a neudělali to. A proto máme takhle drahou elektřinu. Jestli za to něco dostali, jestli jsou skorumpovaní, nebo ne, to nevím. To prostě jako nikdo z nás asi neví, nebo jestli to víte, tak to řekněte, ale to nevím. Ale prostě je úplně jasný, že vláda měla 2 možnosti. Buď to udělat to, aby lidi nebyli ždímaní, aby lidi nebyli okrádaní, protože z mého pohledu tohle je krádež. Když stojí ta elektřina 15 lířů, proč by lidi za ní měli platit 10 korun? Jako proč? Jenom proto, aby ty lidi, kteří si nakoupili akcie ČEZu, aby prostě vyždímali ten český národ, aby oni zbohatli, to je to jediné totiž, co se děje. Tam žádný jiný důvod není. Tak to je to, co udělala naše vláda. A tohle si prosím vás, přátelé, uvědomte, že, nebo uvědomme si to všichni, že naše vláda se rozhodla, že nechá ty vlastníky ČEZu prostě bohatnout, bohatnout, bohatnout a bohatnout a že to čeští lidé zaplatí, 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 zaplatí. Je to prostě největší krádež, která tady byla za bílého dne a pan premiér Fiala se tváří jako, že je všechno v pořádku s těmi svými briličkama, naprosto slušnej, dokonce některý lidi říkají, že to je gentleman, profesor s titulama, no, tak takhle se to dělá za bílého dne. Takovýmhle způsobem to dělal Joe Biden s Petrem Porošenkem na Ukrajině, když si spolu telefonovali a domluvili si na tom, jak Porošenko přes parlament protlačí zvýšení cen o 70%. Pak to zvládli o 100%. A Biden ho za to pochválil, protože ty peníze šly samozřejmě přes tu Burasimu firmu ven z Ukrajiny do těch struktur, ve kterých se pohybuje Joe Biden. A takhle to prostě udělá. Já to podobnou věc dělá dneska Petr Fiala s ČEZem. Vyvádí z České republiky, nechává ty lidi, kteří vlastní ČEZ, aby vyváděli peníze z peněženek českých občanů do svojich kapes. To je to, co se děje, přátelé. To není žádná krize energetická. To je prostě obyčejná, prachsprostá krádež za bílýho dne, která je prostě jenom legální, protože jsou tak udělaný zákony, že to tak je. Oni prostě připravili ty zákony tak, aby to tak bylo. Udělali zákon o obchodních korporacích a postavili ho tak, aby ty lidi z toho EONu, který prostě okrádají ty lidi, teda z EONu, z toho ČEZu, který okrádají ty lidi, který prostě místo toho, aby jim dali úměrný zisk, tak jim dají nadúměrný zisk a okrádají lidi, aby mohli říct, no ale my to děláme legální formou. My tady máme zákon o obchodních korporacích, my se musíme snažit o maximální zisk. Chápejte, že to je celý tohle podvod. To je to podvod, který na nás připravili politici naší parlamentní demokracie. A naše vláda mohla tenhle ten podvod zastavit, mohli říct, OK, my to zákonem zastropujeme a bude to levný pro lidi. Oni to neudělali. Takže to je potřeba si uvědomit, že česká vláda za celý ten rok to mohla udělat 365krát. Každý den to mohli udělat. Každý den mohli přijít a říct, zastropujeme ceny, aby je Češi neměli drahý. A neudělali to. A tohle je potřeba si uvědomit. 2 věci. Nemají legitimitu k tomu. Nemají. Z mýho pohledu nemají legitimitu k tomu, aby zatáhli Českou republiku do války a udělali to. Zatáhli Českou republiku do války. A to, že to, jestli potom budeme válčit víc, jestli bude branná povinnost, seberou nám naše děti, pošlou je do války, to je prostě jenom další věc. My jsme je nechali, aby nás zatáhli do války. Místo toho, aby jsme měli prezidenta, víte, co řekl Vučić včera? Ježiš, to vám musím říct. Prezident Vučić, srbský, tady se rozehrává ta záležitost na Kosovu, pár z vás se na to ptalo. Jedná se o poznávací značky na Kosovu, prostě celou dobu prostě se tam hraje o Kosovo, že jo. Kosovo už tou dobou v 99., když rozpoutali válku, Američani, převážně Joe Biden, jak víte, tak jeho syn byl v Prištině 1 rok, předtím, než se zahájila tato operace, to bombardování Srbska, tak tou dobou ty doly na Kosovu měly hodnotu asi 600 miliard dolarů, prostě obrovskou hodnotu. Nejenom ty technologické, ty průmyslové podniky, které tam potom ovládala Madeleine Albrightová a další lidi. Ale ty doly, 600 miliard dolarů doly, prostě obrovská hodnota dolů. Zlato, stříbro, nevím co všechno možný. Tak Kosovo se celou dobu snaží odtrhnout od Srbska a ukrást. A Kosovo je srdcem Srbska. Je srdcem Srbska
Co se týče pravoslavné víry, většina těch starých kostelů je v Srbsku. Takže to skutečně je ten základ srbské kultury. A protože se tam pořád rozehrávají nějaké nepříjemnosti, Evropská unie vzala záštitu za to, že mezi Kosovem a Srbskem budou dojednané dohody a Evropská unie nedodržuje to, co slíbila, že bude dělat záštitu nad dodržováním těchto dohod a rozehrává se tam zase konflikt. A prezident Vučić se včera naštval a dal docela slušný proslov a řekl, můžete mě zabít, jedině mě můžete zabít, ale prostě nikdy vám prostě Kosovo nedám. Takhle tvrdě do toho šel, že řekl, že se prostě, že jedině by ho museli zabít, že prostě neudělá to, aby ustoupil v této tý věci, že on není ten, který rozehrává politiku skorumpovanou, aby využíval utrpení nějakých lidí, aby z toho měl peníze, že srbská ekonomika je silná, je stabilní a nebude se zapojovat do těchto podvodných akcí, aktivit, kdy se vydělávají peníze na utrpení někoho jiného. Čímž samozřejmě mohl myslet, tak aby mě asi někdo nechytal za slovo, protože v Srbsku se píše taky v headlinech o Ladislavovi Vrábelovi, co řekl, a ty články jsou úplně překroucený o tom, co jsem říkal o stíhačkách. Potom volá mojí manželce tchýně, která je úplně vyděšená, co se děje. Tak aby mě někdo tady to nepřekroutil, tak on mohl myslet něco v souvislosti s válkou, ale řekl to úplně krásně. A víte, že prezidenta Vučiče považuji za jednoho z nejlepších politiků současnosti. On je prostě naprosto za mír, proti válce, za neutralitu. A takovýho prezidenta, přátelé, my jsme potřebovali. Takovýho, který by řekl, zabijte mě, ale prostě nepošlu naše děti do války. Takovýho jsme potřebovali. Proto jsem se na tom Václaváku ptal těch kandidátů na prezidenta, co uděláte pro to, aby Česká republika nešla do války. Proto jsem říkal poměrně dlouho, potřebujeme prezidenta, který řekne, že prostě do války nepošle ty naše lidi, ty naše děti. A nevím, jestli takového prezidenta budeme mít. Zatím to tam prostě nikde úplně nevidím, že bychom měli takhle silného prezidenta, který by řekl, radši mě zabijte, ale naše děti do války nepůjdu. Kdyby aspoň řekl, ne, vystoupíme z NATO, prostě my do války nepůjdeme, to radši vystoupíme z NATO. To pro mě to je prostě velký problém, že nemáme takového prezidenta. Je to pro mě smutný a řeknu vám k tomu prostě, pokud chcete najít barák v Srbsku, abyste měli nějakou záložní možnost, kam odjet, kdyby Česká republika najednou zase spadly nějaké rakety do Polska, začaly se zase zbíhat naše vláda, která hned chtěla útočit, že jo, na Rusko a někteří mluvili o jaderných útocích, tak kdyby se zase stala takováhle nějaká situace, abyste mohli okamžitě sednout s celou rodinou do auta a odjet někam pryč a mít tady nějakou nemovitost, tak mě skontaktujte, protože to je přesně práce, kterou dělám, že prodávám Čechům nemovitosti v Srbsku. Doufám, že samozřejmě přál bych si strašně, aby se to nestalo. Aby nikdy se nestalo to, že Česká republika prostě půjde zatažená do války tím způsobem, že bychom šli a odváděli naše lidi na frontu a že bychom byli že by na území naší země byla fronta, ale když si poslechnu, co nám řekl ten šéf nevím, to štábu našeho vojenského, nebo jak se to jmenuje, pan Křachka, a co řekla naše vláda o tom, že jestli NATO půjde do války, tak Česká republika je tam od první minuty v tom konfliktu. A když mluvili o mobilizaci, tak to prostě, to podle mě byla poplašná zpráva, protože to se udělalo nejenom špatně mně, ale spoustě dalším lidem, o kterých vím a vím, že spousta lidí nespala, že prostě to bylo nepříjemné. Víte, pro mě to je trošku jednodušší, protože bydlím v Srbsku, tak ten tlak necítím tak strašný, ale být zavřený v Čechách, mít tam rodinu, to jsou samozřejmě nepříjemné věci, nepříjemné vyhlídky a nepříjemné zprávy. To, co bych si přál, aby Česká republika prostě měla politiky, které by namísto toho dělat biznis se zbraněma na Ukrajině a namísto toho zatáhnout Českou republiku do války bez mandátu, podle mého názoru bez mandátu, bez toho, aniž by parlament odhlasoval, že Česká republika půjde do války na svoje triko. Rozumíte? Prostě každý má nějakou pravomoc, každý má prostě nějakou legitimitu k tomu, aby udělal nějaký kroky. A ty kroky může dělat na základě prostě nějakého práva, na základě zákona. To není možný, že někdo udělá něco, aby k tomu neměl zákonem daný právo. Není možný, aby Vrábel teď šel a prostě vzal nějaký zbraně a začal útočit
na nějakou zemi a řekl, hele, Česká republika je ve válce. Pochopte, to není možný. To může udělat jedině ta země, to může udělat jedině nějakou zákonnou formou a k tomu máme právě tu parlamentní demokracii, aby o tom rozhodnul parlament, aby to senát posvětil, popřípadě, aby o tom rozhodli lidi v nějakém referendu. Ale ne, že se sebere prostě 5 lidí a řeknou, hele, Česká republika je ve válce, tak pošleme za pár desítek miliard zbraní. Ani neřekli za kolik, ani prostě nám neřeknou za kolik, řeknou ne, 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 to je obchodní tajemství nebo vojenský nebo tajemství státu nebo něco takového, my vám to neřekneme, ani nám neřekli za kolik peněz poslali těch, za kolik miliard poslali zbraní do války a prostě zatáhnou Českou republiku do války. Podle mého názoru to je protizákonný. Řešte to, prosím vás, právníci, řešte to, protože podle mě naše vláda udělala protizákonnou věc, že zatáhla Českou republiku do války. To je můj názor. A je to můj politický názor, možná se pletu, nejsem právník, ale myslím si, že to takhle je. A proto vás prosím, právníky, přemýšlejte nad tím. Podívejte se na to, jak to s těmi zákony je. Tak bych si strašně přál, aby místo těchto lidí jsme taky měli prezidenta, který by řekl, hele, radši mě zabijte, ale prostě nepošlu Českou republiku do války. Bohužel nemáme. Místo toho, aby jsme měli politiky, jako je Vučič, Orbán, nebo další, prostě jako jsou lidi, kteří vedou Rakousko a Švýcarsko, kteří řekli, hele, my do války nepůjdeme, my nebudeme ani posílat zbraně přes naše území, my nebudeme posílat zbraně vůbec, ale ani přes naše území nepůjdou žádný zbraně, my prostě do toho konfliktu nejdeme, tak místo toho my tady máme pana Fialu, který říká, ne, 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 sláva Ukrajině, my tam pošlem zbraně a jdeme válčit s Ruskem. A teď ty nesmysly, co říká, jsem dneska slyšel jeden jeho projev, ten nesmysly, co říká o spravedlivý válce, udělám vám možná překlad do ličtiny toho jednoho jeho projevu. Tak, to je to, co jsem vám chtěl říct, přátelé. A nevím, jestli jsem chtěl říct ještě něco. Jo, demonstrace 10. prosince, to jsem ještě chtěl říct. 10. prosince demonstrace bude, je to sobota, takže přijďte, kdo máte chuť na demonstraci. Není to tak, že bych burcoval na velkou demonstraci 10. prosince, na velkou demonstraci bych vás poprosil 21. ledna. Tam bych byl rád, aby se nás sešlo co nejvíc na Václaváku. To by měla být velká demonstrace. Toho 10. přijďte jenom, kdo máte chuť se potkat, kdo máte chuť prostě bejt na demonstraci, kdo máte chuť se potkat před Vánocema, bude to prostě hezká demonstrace určitě. Zademonstrujeme si před hradem, řekneme panu prezidentovi, že si ho nevážíme, protože dal zelenině panu Zelenskému vyznamenání Řád bílého lva. Řekneme mu, že my jsme nechtěli, aby vyznamenal člověka, který vede naprosto zbytečně válku do extrému a namísto toho, aby aspoň se sešel k těm mírovým jednáním, tak tvrdí ne, dokud nedostaneme Krym, tak prostě budeme válčit do posledního Ukrajince. Tak to, že náš pan prezident dal tomuhle tomu člověku to nejvyšší vyznamenání České republiky, to prostě už mu nikdy nikdo nemůže zapomenout, historie mu to nezapomene, ten člověk se absolutně znemožnil, absolutně prostě to, co udělal dobrýho v té politické kariéře, tímhle s tím pohřbil, mě to je líto, ale ten člověk prostě z mého pohledu, ten člověk skončil. Prezident Zeman z mého pohledu absolutně skončil, absolutně zklamal a skončil tím, že prostě udělal tadyhle tu věc. To, že prostě na něj může být nějaký tlak, ok, to chápu, ale nemusel dát vyznamenání tomu člověku, který bude historicky prohlášený za zločince z mého pohledu, prostě bude, protože ty věci, které dělají, to jsou z mého pohledu, tohle jsou váleční zločiny. To, co dělá prezident Zelenský. A už jsem to říkal xkrát, to, že posílal lidi, civilisty s molotovama proti tankům, že rozdával civilistům samopaly na ulici, nebo nechal rozdávat, aby šli prostě bojovat proti armádě, to jsou podle mě váleční zločiny a myslím si, že to historie odsoudí jako váleční zločiny, ale uvidíme. Nejsem premiér Fiala, abych tady jasně kázal, kdo dělá váleční zločiny a kdo ne, protože bych si myslel, že by to měl rozlousknout, rozsoudit nějaký nezávislý orgán, který bude respektovaný celým světem, ale to bude asi až po válce. Takže to je to, co jsem vám chtěl říct. Jo, tam si zaprotestujeme a řekneme panu prezidentovi, že si ho nevážíme, že místo toho, aby odvolal vládu, která Českou republiku zatáhla do války a na pokraj ekonomického kolapsu, tak namísto toho vyznamenal člověka, který má velký problémy s tím, co dělá a zatáhnul Ukrajinu do války a tu Ukrajinu ve válce drží dál,
je to v podstatě diktátor a tenhle ten člověk dostal vyznamenání od našeho prezidenta, tak proti tomu budeme protestovat. Potom uděláme průvod před úřad vlády, tam máme pietní místo. To pietní místo je tam z toho důvodu, že se tam zastřelil před úřadem vlády člověk. Ten člověk to udělal jako částečně jako politický gesto. A my tím chceme, tím, že tam je to pietní místo, my chceme vládě připomenout, že oni slíbili, že nenechají nikoho padnout. A nechali padnout tohohle člověka a hromadu dalších lidí, kteří spáchali sebevraždy. A my už nechceme, aby nikdo páchal sebevraždy. My chceme, aby ta vláda šla pryč a chceme, aby ta politika byla úplně jiná, aby začala být pro lidi, aby už lidi nemuseli trpět. A my chceme protestovat proti tomu, co dělá vláda. Jakým způsobem nechává lidi trpět, jakým způsobem rozehrála tuhle tu válku, jakým způsobem zatáhla Českou republiku do války, jakým způsobem se lidi bojí, jak se bojí války, jak se bojí toho, že nepřežijou zimu, co se týče topení, jak se bojí toho, jakým způsobem zaplatí složenky. A tohle to všechno chceme vládě vyčíst, tohle všechno chceme připomenout, že tohle to je všechno její vina, její zásluha. Proto budeme zapálit svíčku před úřad vlády a budeme tam mít proslovy a budeme protestovat proti vládě. My víme, že tam vláda nebude v sobotu, protože to je jasný, že tam nebude, ale my tam budeme symbolicky protestovat na tomhle místě. A víte, co tam udělali teďko vedle toho pietního místa, kde se jim zastřelil člověk a neměli ani tolik slušnosti, aby se veřejně omluvili národu, aby se omluvili rodině, aby projevili aspoň upřímnou soustrast. Tohleto, ani tohle neudělali. Namísto toho tam postavili vánoční strom. Takže takhle to vypadá u úřadu vlády teď. Takže budeme před úřad vlády a budeme mluvit o tom, co vláda udělala téhle zemi, co vláda udělala našim lidem a budeme proti tomu protestovat před úřadem vlády. Takže přátelé, 10. ve 12 hodin, začínáme ve 12 hodin na Hradčanském náměstí, tam budeme tak hodinku, potom půjdeme dolů, to bude taky tak hodinku a pak budeme ještě chvilku před úřadem vlády, půl hodinky, 3/4 hodinky, takže si uděláme takovou krátkou demonstraci nahoře, aby jsme tam nemrzli dlouho, potom se projdeme, uděláme průvod a potom zase chviličku budeme mluvit před úřadem vlády a pak se rozejdeme, zapálíme tam svíčku. To je to, co se stane 10. prosince. A prosím vás pěkně, už lidem říkejte, že v lednu bude velká demonstrace a potřebujeme, aby ta tendence byla vzestupná, protože když ta demonstrace bude hodně úspěšná, bude tam hodně lidí, přijede vyjádřit nesouhlas, tak příště přijde ještě víc lidí a prostě jednoho dne těch 7% uděláme a tu vládu prostě sundáme. A k tomu potřebujeme, aby ta tendence byla, aby šla nahoru. No takže prosím vás pěkně, mluvte o tom, lepte plakáty, stahujte je, máme je na stránkách www.plancr1, jako plán Česká republika 1, plancr1.cz, tam najdete plakáty, stahujte je, prosím vás pěkně, doufám, že tam jsou, počkejte, podívám se, jestli jsme to vyměnili. Kristovo noho. Dejte mi vteřinku, podívám se, jestli ne, hned volám programátora. Demonstrace 14. ledna. Ne, vydržte, hned volám programátora, jdeme to vyměnit. 21. ledna bude demonstrace na Václavském náměstí, takže za chviličku to vyměníme, pak stavujte prosím vás plakáty a bylo by fajn, aby nás přišlo co nejvíc, takže už o tom prosím vás říkejte lidem. To je všecko, pravidelný živý vysílání bude v 7 hodin v neděli, jako každou neděli, dneska máme pátek, v 7 hodin v neděli a poběží to zase na mojem druhém účtu Láďa Vrábel, protože na hlavním účtu mám pořád ještě ban, poběží to na YouTube, na Telegramu, na Twitteru a pokusím se, aby to šlo na náš YouTube a tam to bude ke stažení a pokusím se, aby to šlo na Raptor TV, to by mělo klapnout taky. Takže přátelé, díky moc, přeju vám hezký večer a jo, a ještě jsem chtěl poděkovat lidem, kteří byli dneska před úřadem vlády zapalovat svíčku a zdravili mě odsaď, Zuzka Lili, která to tam organizuje a řídí a x dalších lidí, takže chtěl bych vám poděkovat, že tam chodíte každý večer, to místo udržujete, 10. tam budeme všichni společně, zaplavíme úřad vlády svíčkama. Mějte se.